A jsou tu Zprávy Plus. Vítejte u jejich sledování. V zámku Hluboká stále probíhají práce na obnově prohlídkové trasy C. Dřevomorka se tu ve sklepní místnosti zvané Zámecká cukrárna objevila už loni v září. Správci zámku proto museli uzavřít jednu z prohlídkových turistických tras. Ostatní trasy zámku jsou přístupné. Dřevokazná a nevyzpytatelná houba. Kasteláni hradu a zámku se shodují. Dřevomorka je pro historické objekty stejně nebezpečná jako požár. Jakmile se dřevomorka objeví, tak se musí vystopovat do všech důsledků a musí se napadení beze zbytku chemicky i stavebně řešit. Boj s dřevomorkou na Hluboké památkáři podstupují už po druhé. Teď je situace o to vážnější, že se houba objevila ve sklepních prostorách v místnosti zvané Zámecká cukrárna. V těch prvních fázích to byly podlahové konstrukce a další části. Tam mám za to, že se nám podařilo už v minulosti problém s dřevomorkou vyřešit, ale tady ve sklepních prostorách, kde neustále kolísá míra vlhkosti a kde ty vlhkostní proměry jsou proměnlivé, tak tam jsme dřevomorku objevili už na konci loňského roku. Měli jsme za to, že ten rozsah napadení je menší. Jenomže následné průzkumy a analýzy ukázaly, že situace nebude vůbec jednoduchá. Začal dlouhý boj s agendou. Uzavřít se ještě před sezónou musela celá prohlídková trasa a začalo stěhování předmětů z mobiliáře. Tady bylo na 3000 mobiliárních předmětů, to znamená nejenom teda ty předměty, které slouží k vlastnímu pečení, ale samozřejmě i porcelán, skleničky. No, přinesli jsme to všechno do zámecké teplé kuchyně. Dřevěná prkna v podlaze cukrárny a přilehlá dřevěná futra se musela kompletně odstranit. Proběhla dezinfekce, nejenom teda toho, tady, jak vidíte, tady toho terénu, ale i těch odvětrávacích žlábků, kde jsme tu dřevomorku objevili dodatečně. V současné době se obnoví průduchy, jak sami tady vidíte, bude dorovnán terén, bude sem vrácena podlaha, která se bude podobat téměř té, která tady byla. A teprve potom, někdy v prosinci, v lednu, v únoru, se nasujeme všechny ty mobiliární předměty zpátky. Práce vyjdou na 3,25 milionu korun. Uzavření prohlídkové trasy však nijak nepoznamenalo návštěvnost jednoho z nejatraktivnějších zámků na jihu Čech. Tady ta trasa měla návštěvnost 7 až 8 tisíc návštěvníků za rok, tedy poměrně málo, ale nahradili nám to jiní návštěvníci, kteří přišli na hlavní prohlídkové trasy. Dokonce máme k dnešnímu dni 8 tisíc návštěvníků víc. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. S dřevomorkou se jihočeští památkáři potýkali i na některých dalších jihočeských památkách. Více informací nám řekl šéf Národního památkového ústavu Petr Pavelec. Historické domy a hrady, zámky jsou staré domy, vlhkostně jsou nestálé, ale jsou naplněné dřevem, dřevěnými konstrukcemi, tedy my se s dřevomorkou potýkáme opakovaně na řadě památkových objektů. Řešili jsme dřevomorku na Kratochvíli, v současné době, kdy z Českých Budějovic jsou spravovány i hrady a zámky na Plzeňsku, tak v letošním roce řešíme napadení dřevomorkou v Horšovském Týně a tak dále. Tedy je to opakovaná záležitost, ale vždy se snažíme to řešit co nejrychleji a co nejefektivněji, protože to potenciální nebezpečí je skutečně veliké. V Českých Budějovicích se výrazně přemnožily potkani. Přibývají stížnosti lidí na pobíhající hlodavce. Radní vyhlásili celoplošnou deratizaci, která začala 27. září a skončí za měsíc. Položení návnad má zajistit nejen město, ale také majitelé domů. V Budějovicích se množí nejen potkani, ale i stížnosti lidí na hlodavce. Na pražském předměstí běhali mezi záhony a kontejnery. Potkani si už v trávě vyšlapali cestičky. Je to opravdu dneska problém Českých Budějovic. Těch potkanů nebo hlodavců jako takových je spoustu. Potkanům nahrála mírná zima a zbytky potravin, které vyhazujeme. Lidé na hlodavce upozornili hygieniky. Dostávali jsme celou řadu podnětů občanů, kteří si stěžovali na to, že po městě pobíhají volně na volných plochách. Obyvatelé Budějovic hlásili problém. Problémy spotkany také městu. V noci šla paní na záchod v přízemním bytě a ze záchodu vyskočil přímo z té vody potkan a utek někam pod vanu. V Budějovicích se přitom pravidelně provádí jarní a podzimní deratizace. Na přemnožené potkany to ale letos nestačí, potvrdil to pracovník deratizační firmy. Tak z toho posudku vyplývá, že jsou lokality, které už jsou na nejvyšším třetím stupni zamoření. Potkanů je hodně v blízkosti pražské třídy, v Puklicově, v Průběžné a v Plzeňské ulici. Lidé mohou
mohou hrozit zdravotní problémy. Potkany jsou nebezpeční hlavně z toho důvodu, že trusem vylučují původce nákaz. Jsou to zejména původce bakteriálních infekcí salmonelos a dalších průjmových onemocnění nebo leptospirózy. Onemocnění může být celá řada. Epidemiolog proto budějovickým radním doporučil celoplošnou deratizaci města. To znamená jak v kanalizační sítě na zelených plochách a na plochách volných, které patří městu, ale aby provedli zároveň všichni vlastníci nemovitostí. Běžná podzimní deratizace probíhá v Budějovicích od 1. září. Pracovníci firem pokládají otrávené návnady do kanalizace. Jsou to sáčky s jedovatými granulemi. Zabraňuje to slážnosti krve, takže vlastně ten potkán nebo i to zvíře vlastně myš vnitřně vykrvácí. Pokládání návnad jen na některá místa, ale na přemnožené potkany nestačí. Účinná je jedině celoplošná deratizace. V Budějovicích začala 27. září a skončí 27. října. To znamená, tam by byli povinni veškerý vlastníci nemovitostí vlastně také poklát z návnady. Majitelé rodinných a bytových domů si už na deratizaci objednávají specializované firmy. Tak práce máme v současné době opravdu hodně a dá se říct, že děláme od rána do večera. Vlastníci domů mohou návnady na potkany položit sami nebo si na to objednat deratizační firmy. Náklady na deratizaci se pohybují okolo 1000 koruny. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. V Českých Budějovicích se celoplošná deratizace prováděla naposledy v roce 2000. Od té doby nebyla nutná, až letos při enormním přemnožení potkanů. Podle odborníků je to jediná možnost, jak se dá počet těchto hlodavců výrazně snížit. Potkani nejsou přímo přenašeči infekčních onemocnění. Jejich trus ale může být v některých případech původcem nákaz, které ohrožují zdraví člověka. Nebezpečné je, pokud se potkani dostávají zejména do skladu potravin nebo na volných plochách, kde si hrají děti, kde ta kontaminace těmi bakteriemi může způsobit potom vznik infekčního onemocnění. České Budějovice proto řeší, jak s potkany zatočit. Samice potkana může mít mladé až 8x za rok. Pravidelná lokální deratizace je důležitá, ale úplně nezabírá. Ten výskyt těch potkanů je tady opravdu už velký a i když je vyhubíme v kanalizaci a na veřejně přístupných plochách, tak oni se nám stáhnou vlastně pod objekty. Potkani se znovu rychle množí a přesouvají se jinam. Z toho důvodu je v Budějovicích důležitá celoplošná deratizace. V krátkém časovém období, pokud jsou provedeny deratizace a položeny návnady i jednotlivými vlastníky, tak dochází k eliminaci té populace potkanů. Položení návnad musí zajistit nejen město a správa domů, ale i soukromí majitelé. Aby ta deratizace byla opravdu účinná, tak musí být celoplošná. Každý z majitelů objektu by si měl provést anebo nechat provést tu deratizaci. V Českých Budějovicích právě probíhá celoplošná deratizace, která má skončit 27. října. Opravená budova Jihočeského muzea v Českých Budějovicích ožila prvními výstavami. K vidění jsou obrazy Dimitrie Kadrnošky nebo expozice, která připomíná život a atentát na Františka Ferdinanda de Este. Od 7. října uvidíte v muzeu historické motocykly a kola používaná poštou. Mnohem víc se dozvíte z rozhovoru s ředitelem Jihočeského muzea Františkem Štanglem. Už za několik minut ve Studiu Z. Při obnově klášteru minoritu a svaté Kláry v Českém Krumlově objevili stavbaři vedle původních gotických podlah i malované gotické stropy, fresky a sklep. Revitalizace za 323 miliony korun, kterou od roku 2010 provázely problémy, by měla být hotová do června 2015. V areálu českokrumlovských klášterů, které pochází z poloviny 14. století, se dokončují vnější fasády. Opravují se střechy a revitalizuje se zahrada, která poskytne unikátní pohledy na historické centrum i architekturu kláštera. Po levé straně za mnou bude takový malý přírodní amfiteátr pro menší kulturní akce, menší divadelní představení, hudební, cokoliv. A pod náma bude zeleň, bude takové odpočinkové zázemí a bude tu i bylinková zahrada, kdy ty výpěstky budeme používat v jiné části kláštera. Pěstovat se tu bude i vinná réva, která se tu v minulosti v místě zvaném Na Tramíně už pěstovala. Nový kabát čeká i altánek, který byl dlouhou dobu v havarijním stavu. Tuhle chvíli je tam nový krov, který předtím byl úplně nepoužitelný, nezachránitelný. Na zimu se provizorně zastřeší a během příštího roku ten altánek dostane novou podobu. Bude to zase takový útulek, takový místo, kde si budete moct sednout a chvíli se odpočinout. V bývalém klášteře Klarisek má vzniknout centrum barokního umění. Zázemí tu mají najít divadelníci, hudebníci i řemeslné dílny. Své místo by tu měla mít i umělecká kopie krumlovské Madony, kterou pro Krumlov zhotoví Národní galerie v Praze. Práce na vnějšku budov se dokončují a naplno začínají práce v interiérech.
Unikátním objevem jsou gotické stropy, které stavbaři našli na 80 metrech čtverečních v křížové chodbě kláštera svaté Kláry. Ten strop byl malovaný, je dělaný z jedlového dřeva a podle dendrochronologie ty jedle, které jsou nad námi, jsou kácené v letech 1352 až 1355. Takže je to vlastně původní strop, je to původní prvek, který se zde dochoval z toho, kdy zřejmě v roce 1358 tady probíhala výstavba. Gotickou malbu našli restaurátoři v kapli svatého Wolfganga pod rokokovou výmalbou. Provedena byla její základní fixace a po konzultacích s památkáři byl zvolen kompromis mezi restaurováním a odkryvem gotické malby. Víme, že na jedné stěně je klanění tří králů, že na další stěně je postava svatého Krištofa, tam na stěně je nápis, neví se přesně, co na tom nápise je a vlastně měli by to restaurátoři ještě zkoumat různými metodami. Jedním z posledních objevů při stavebních pracích byl gotický sklep, který sloužil jako lednice pro skladování potravin. Rekonstrukcí prochází i kostel, který se stane součástí prohlídkové trasy. Oprava klášterů musí skončit do června 2015. Areál zabírá pětinu plochy starého města. Po opravě by se od příštího roku měly stát dalším kulturním centrem Českého Krumlova. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Gotická malba v prostorách kaple je velmi cenná, ale rokoková je podle odborníků učebnicovou ukázkou toho, jakým způsobem se nástěnné malby dělaly. Není překrytá množstvím přemaleb nebo restaurátorských zásahů. Kaple byla podle údajů na výmalbě postavená v roce 1350 a vysvěcená v roce 1491. Rokoková výmalba se uskutečnila o skoro 300 let později. Více nám už prozradila Kateřina Slavíková. Ty nástěnné malby vlastně jsou dvojí způsob al fresco a al seco, které se používaly vlastně ta rokoková malba a to, takže to bylo spíš té rokokové malbě s tím, že tady ta malba je vlastně krásně vidět ten postup vzhledem k tomu, že ta malba není překryta několika mnoha restaurátorskými zásahy, tak je krásně vidět vlastně postup, kterým ten výtvarník pracoval, včetně těch rytých linek, které se dělalo jako podkres. Zprávy Plus jsou u svého konce. Přeji vám úspěšný vstup do nového týdne a brzy se budu těšit na viděnou. Potřeby pro zahrádkáře, kutily a stavebníky. Moda show, kulinaření s Petrem Stupkou, alternativní životní styl a ezoterika. To je podzimní hobby. Od 16. do 19. října na Českobudějovickém výstavišti. Autohák v Táboře nabízí širokou modelovou řadu vozů Hyundai ve špičkové kvalitě, kompletní zázemí, pojištění a záruky. Bohaté výbavy za neodolatelné ceny. Autohák, Soběslavská ulice, Tábor. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Lesní družstvo obcí Přídolí se zabývá komplexními službami v oblasti lesnictví. Nabízíme vám těžbu a přibližování dřeva, pěstební činnost, výkup a prodej dřevní hmoty, odborná správa lesních majetků, prodej palivového dřeva dle požadavků klienta. Najdete nás na www.ldopřidolí.cz. My jsme právě teď v nové budově Jihočeského muzea a vedle mě už stojí ředitel Jihočeského muzea v Českých Budějovicích František Štangl. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den i ode mě. Pane řediteli, stojíme v nové budově, jak už jsem říkal, jsou tady nové prostory, nové místnosti. Jaké nové výstavy chystáte na letošní podzim, nebo jaké
výstavy aktuálně probíhají v Jihočeském muzeu? Tak v téhle chvíli aktuálně probíhá výstava akademického malíře Dimitrie Kadrnošky. To nakonec máme možnost vidět a jsme v jednom ze dvou sálů, kde tato výstava je nainstalována. Musím říct, že na této výstavě velmi spolupracovala Alšova Jihočeská galerie a vlastně ji připravila. My jsme dali k dispozici prostory a realizujeme společně propagaci pro tuto výstavu. V prvním patře pak je výstava o Ferdinande de Este a sarajevském atentátu. Tuhle tu výstavu jsme dostali k dispozici od městyse Chlum a s ohledem na to, že byla podpořena z Fondu malých projektů Cíle 3 Česko-rakouská územní spolupráce, tak přístup do této výstavy je zdarma. A od úterka, v pondělí bude vernisáž, bychom měli otevírat další výstavu, výstavu Pošta jednou stopou, která vlastně bude představovat jednostopá vozidla, jak motorová, tak nemotorová, která se užívala k doručování pošty. Tuto výstavu realizujeme ve spolupráci s Poštovním muzeem ve Vyšším Brodě, ve spolupráci s Národním technickým muzeem a panem Hošťálkem. Tyto subjekty dali k dispozici právě ta jednostopá vozidla. Když to rozebereme jednotlivě, tak vy jste mluvil jako první o výstavě vlastně Dimitrie Kadrnošky, tak co to je za autora a jaká díla tady můžeme vidět? Tak můžeme tady vidět zejména především díla z jeho takzvaného kubánského období. Je to velmi známý a významný akademický malíř. V minulém týdnu ve čtvrtek byla vernisáž, kterého se zúčastnili i zástupci kubánského velvyslanectví. A musím říct si, že víceméně z toho rozhovoru vyplynulo, že malíři, které ve své době, kubánští malíři, které ve své době Dimitrij Kadrnoška učil, protože on byl zakladatelem Akademie výtvarných umění na Kubě v Havaně v 70. letech, takže jsou dneska nejlepšími malíři na Kubě jako takovými. František Ferdinand de Este, to je další připomenutí významné události, která se stala před 100 lety, pokud se nepletu. Aha. Co to bylo? Tak jde o sarajevský atentát, který se stal vlastně důvodem pro rozpoutání první světové války. Samozřejmě Ferdinand de Este a jižní Čechy mají dost co společného, protože Ferdinand držel panství Chlum u Třeboně a také prostě díky panu starostu Hájkovi z Chlumu a díky chlumským zastupitelům bylo rozhodnuto o tom, že ten sarajevský atentát bude připomenut a je připomenut právě touto výstavou, kde ty texty vybíral pro výstavu ředitel oblastního archivu v Třeboni, doktor Václav Rameš. A musím říct, že je to výstava velmi pěkná, milá a člověk se tam doví řadu informací. Myslím si, že je zajímavá i pro školy, protože je z ní vidět vlastně z jakých historických zemí se skládalo tehdejší Rakousko-Uhersko, jaká to byla velká monarchie, velká země a jak se nakonec rozpadla do jednotlivých států po ukončení první světové války. Nedá se říct čistě národních, protože třeba tehdejší Československo vlastně zahrnovalo nejenom Čechy a Moravu, ale i Slovensko, takzvanou Zakarpatskou Ukrajinu. Stejně tak vzniklo nám království Chorvatů a Srbů a prostě další země, které potom se následně po roce 89 dále rozpadaly. Mluvil jste o výstavě jízdních kol a motocyklů, historických motocyklů, které mají souvislost vlastně s tím, jak se dopravovala pošta. Na jaký zajímavý exponát třeba ze strany těch motocyklů se tady můžeme těšit tím, že co se týká historických motocyklů, tak pokaždé, téměř pokaždé v tom má prsty takzvaně Petr Hošťálek, sběratel motocyklů. Bude to i tentokrát? Ano, jsou tu naše české javy, které se používaly k doručování pošty, ale jsou tu opravdu velmi pěkné historické, velmi pěkná historická kola, velmi pěkné historické bicykly, takže určitě je to pozvání pro ty, kdo milují jednostopá vozidla, kdo milují vůně benzínu, přestože tady si k ní moc nečuchnou, ale samozřejmě to souvisí s těmi motocykly
jako takovými. Jeho České muzeum připravuje jednu velkou klíčovou výstavu. Výstavu, která připomene 750. výročí založení města Českých Budějovic. Tak v jaké fázi jsou ty přípravy právě na tuhle velkou výstavu? Musím říct, že to není výstava, ale bude to stálá expozice. Ještě pokud bych měl zmínit ty výstavy do konce roku, tak samozřejmě připravujeme takzvanou vánoční výstavu, kde bude tato výstava etnograficky zaměřená a součástí té výstavy nebo bezprostředně by měla navazovat na tuto výstavu i výstava obrázků Jaroslava Karlese, takže to je pozvání do toho předvánočního času. Ale pane redaktore, zmínil jste to přesně, ta stálá expozice věnovaná městu je pro nás teď v téhle chvíli jednou z nejdůležitějších prací. Děláme na její přípravě, soutěžíme dodavatele architektonického a technického návrhu, ta soutěž právě probíhá a chtěli bychom někdy, teď to řeknu zhruba v polovině příštího roku, tu stálou expozici otevřít. Jsou pro ní k dispozici 3 sály v prvním patře. A na co se můžeme těšit? Třeba nějaký zajímavý exponát? Trošku nalákejte diváky. Já myslím, že těch zajímavých exponátů tam bude celá řada, jak obrazů, tak různých truhel. Měla by tam být třeba budějovická Madonna, ale prostě i těch exponátů, které mohli návštěvníci vidět jako výběr z toho Jihočeského muzea ve výstavní síni historické budovy radnice, tak tam bude několik jich použito opět. A musím říci, že chceme prostě, aby ta výstava vyprávěla určitý příběh, také nese název, respektive expozice, nese název Příběh města České Budějovice. A dá se říci, že i ten náklad bude poměrně vysoký, takže budeme muset organizovat soutěž na dodavatele té expozice jako takové. Předpokládáme, že ta vlastní expozice bude stát někde do 6 milionů, mezi 5 a 6 miliony korun. A musím ocenit i přístup magistrátního města, protože jsme byli v předminulém týdnu na radě magistrátního města a dostal jsem výpis z rady od pana primátora a tam je uvedeno, že magistrátní město je připraveno přispět na vybudování této stálé expozice částkou ve výši 20% nákladů, nejvýše však 1 milion korun. Takže dodatečně ještě děkuji všem radním náměstkům a panu primátorovi za tento příslib. Celkově by ta výstava nebo expozice, stálá expozice, měla stát někde okolo 5-6 milionů. Ano, je to tak. Ano, je to tak. Pane řediteli, řekněte mi teď, už jsem o tom mluvil, nová budova, nové prostory. Čím je chcete zaplnit do budoucna? Já vím, že to není jednoduché, že se to nedá vlastně udělat během jednoho měsíce. Je to trošku běh na dlouhou trať, takže jaké máte nápady? Co byste sem rádi dostali? Tak určitě chceme představit své mineralogické sbírky. Myslím si, že mají velmi zajímavý potenciál. Stejně tak chceme nějakým způsobem prezentovat sbírky archeologické. Teď to se nebude týkat ani tak stále expozice, jako toho, že bychom chtěli v tom příštím roce sem přesunout výstavu, na které se podíleli naši pracovníci, zejména pan doktor Chvojka, to výstavu o depotech, o věcích, které byly nalezené poklady. Při různých archeologických průzkumech. Ano, jsou to poklady od bronzových žeber až po ty stříbrné mincovní poklady, takže to by tu mělo být prezentováno, pokud všechno půjde dobře, v druhé polovině příštího roku. Já mám takový velký sen, chtěl bych, aby zde v hlavní budově Českého muzea byla do budoucna expozice, která by byla věnovaná loutkám a loutkovým divadlům, loutkoherectví jako takovému. Musím říct, že k tomu máme nazbíráno a opravdu v našich depozitářích jsou poklady a podklady pro to, aby jsme tuto expozici mohli postavit. A je tu několik takřka kompletních divadel a divadélek, například divadelko rodiny Kopeckých, ale i další. Takže
to bude další úkol, kterému se chceme věnovat. A musím říct, a je to pro mě potěšitelné, že i sběratelská veřejnost se k tomuhle námětu hlásí a ozvali se nám už někteří sběratelé, že jsou připraveni na této expozici spolupracovat, že jsou připraveni zapůjčit exponáty, takže to je pro nás potěšitelné. Mm. Takovou první výstavu, i když to není typická výstava, byla výstava hub. Mě spíš zajímá, než to, kolik návštěvníků přišlo, protože vím, že o ní byl velký zájem, tak co říkali lidé vlastně těm prostorám? Protože poprvé přišli vlastně novým vstupem, novým vchodem, zase Novážného náměstí, viděli nové místnosti, tak jaké byly jejich reakce? Tak já myslím, že lidé byli spokojeni. Trochu problém byl v tom, že ta vlastní výstava, když si odmyslím tu edukační část, byla relativně stísněna. Aha. Prostě letos houby rostly, byť v té době už ne až tak ty nejběžnější a nejznámější jedlé houby. Už spíš ty podzimní. Ale těch takzvaných prašivek, jak tomu říkáme my laici, rostlo opravdu hodně. Takže ty stoly byly zaplněné, bylo tam přes 300 exponátů. A samozřejmě to trochu bylo i na úkor popisků a informací, které... Bylo málo místa, prostě natolik. Tak, tak. A to se pokusíme do budoucna nějakým způsobem odstranit a korigovat, ale jinak si myslím, že z těch prostor i z té výstavy jako takové byli návštěvníci docela nadšeni a že to vnímali pozitivně. Stejně tak, jako se sem vrátila po letech výstava hub, tak předpokládám, že někdy v únoru příštího roku se sem vrátí i výstava orchidejí. Je to předběžně domluveno. Chtěli bychom, aby ta výstava nebyla jenom o kráse a pestrosti květů tropických a subtropických orchidejí, ale aby bylo to i o informaci o našich orchidejích, o našich stavačích, o tom, co roste, jaké poklady máme u nás v Čechách, v jižních Čechách. Dobře. Pane řediteli, moc děkuji za rozhovor a budu přát hlavně Jihočeskému muzeu hodně spokojených návštěvníků. Díky a na viděnou. Také děkuji za rozhovor a děkuji za přání pro Jihočeské muzeum. Budeme se těšit na setkání s vámi někdy příště. Víkend je za námi a pokud už přemýšlíte, co podniknout v následujících dnech, tak mám pro vás několik tipů. Kapela No Name si před časem splnila další muzikantský sen. Zahrála své skladby v akustické verzi na jednom koncertě a toto zpestření spustilo nečekaný zájem. Nakonec z toho bylo další turné po celém Česku i Slovensku. A jednou z jejich zastávek budou už 8. října České Budějovice. Skupina No Name zahraje v divadelním sále Metropolu od 7 hodin večer. Páteční večer bude v českobudějovickém kafé klubu Slávie patřit nebezpečné čtyřčlenné partě z Prahy, která si říká Dirty Blondes a stálici rock'n'rollových a punkových večírků Queens of Everything. Dohromady vám od 8 hodin večer naservírují pěkně horkej rock'n'roll. A koncert do třetice. Příští pátek, tedy 17. října, bude v kulturním domě Vltava v Českých Budějovicích Jasná páka. Koncert české rockové legendy s Davidem Kolerem začne v 8 večer. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího programu Jihočeské televize. Na viděnou. Přijďte si vybrat nejprodávanější japonský vůz na českém trhu. Suzuki SX4. Autostart České Budějovice naproti KD Vltava. Potřebujete železo? Plazma.cz. Potřebujete ploty? Plazma.cz. Provádíme pálení plazmou. To vše u nás v Táboře. www.plazma.cz.cz. Léty prověřená tradice. Kvalitní práce. Příznivé ceny. My jsme váš partner, když okna, pak jedině od rodinné firmy. Jan Filip Okna Borovany.